Přehodím scénu. Počkáme, jestli jsme slyšet. Halo, halo, dobrý den. Jestli nás někdo poslouchá, napište nám prosím do chatu, že nás slyšíte. To slyšet, jo? Tak jo. Vážení a milí posluchači klubu Science and Technology, vítejte na přednášce světoznámého odborníka pana profesora Křivánka o korekce aberací v elektronové mikroskopii a spektroskopii, kterou vám přinášíme společně se statutárním městem Brnem a Fakultou strojního inženýrství v rámci Dnu elektronové mikroskopie. Pohodlně se usaďte a já si dovolím předat panu profesorovi slovo. Tak dobrý den, těší mě. Vidím, že máme asi 60 diváků, tak vám přeji příjemné odpoledne. U nás je dneska tady ráno. Sedím tady doma asi 30 kilometrů na východ od Seattlu. Já nevím, kdo nás tady navštívil, jsme v tom horním levém koutku Ameriky a máme tady různé hory, jako například Mount Rainier, to je takový hezký vulkán. Kdyby byl v Evropě, tak by byl horou číslo 7 po Mont Blancu, Monte Rose a tak dále. A ten je asi na 100 kilometrů na jich od Seattlu a v létě se na něj leze, ale je to takové horolezické, tak jsem tam jednou byl a byla to celkem fuška, docela zábava a vylíz na Mount Rainier. Dneska bych rád mluvil o korekci aberací v elektronové mikroskopii a spektroskopii a jsem trochu línej, tak jsem nepředělal všechny svoje diapozitivy a své slides na češtinu, takže ty jsem nechal v angličtině, ale budu vám to vysvětlovat v češtině a předpokládám, že s anglickou, technickou angličtinou nemáte moc problém. Tak v podstatě budu hovořit o výsledkách z naší společnosti NION, kde máme výzkum, kde taky máme teď už zaměstnance v Německu a jednoho v Číně. A máme tady asi 8 PhDs, kteří hlavně na tomhle odboru dělají, korekce aberací. Tak tady vidíte, to by se měla objevit myš, to teď uvidíme. George Corbin, teď dělá mechanický návrh, Nick Delby, partner, který se mnou už dělá přes 20 let, Matt Hoffman, který dělá na software a používání mikroskopů, Mike Hotz navrhuje specimen stages, Petr Hrnčířík dělá trošku všechno a je expert na vysoké napětí. Chris Meyer dělá naše software, Andreas Mitteberg taky software, Tracy Lovejoy je teď šéfem společnosti komerčním a Ben Slotkin Swing dělá na detektorech a taky na korekci aberací. Ne. Takže tak v podstatě vidíte, nejsme na to sami a taky máme spoustu zákazníků na světě a často s nima spolupracujeme. Takže některé výsledky, které vám ukážu, budou spíš pocházet od našich zákazníků, ale na některých jsme se aktivně sdíleli, že jsme třeba je dokonce dosáhli a jenom zákazníci nám dodali zajímavé vzorky. Na přednášce budu se soustředit napřed, vám řeknu trošku o, jak to vlastně bylo s Aberration Corrected STEM, kde STEM znamená pro nás Scanning Transmission Electron Microscopy, takže rastrovací, prozařovací elektronová mikroskopie. Potom, co s tím můžeme dělat, což nás vede k zobrazování s atomárním rozlišením a také chemická kartografie, že jako mapujeme, jaký element je na čem. A můžeme to dělat i s jednotlivými atomy, tak to je taková zajímavý vývoj za posledních 10 let. A pak přejdu na úplně nové pole, které jsme otevřeli v roce 2014. Vysvětlím vám k tomu o tom, jak jsme to zařídili, co jsme přesně museli udělat z pohledu instrumentace a co z toho teďko vychází.
a trošku o jak kam míříme a potom samozřejmě závěr. A tady dole vám ukazuju některé výsledky, teď na nich nestrávíme moc času, ale tady jsou třeba obrázky jednotlivých atomů různých druhů, které jsme přesně zjistili, které atomy jsou kde, a to byl hezký článek v Nature. A tady na konci můžete vidět vibrace jednotlivého atomu křemíku a různé zajímavé výsledky mezi tím. A to všechno mám, se budu snažit v přednášce vysvětlit. Takže abych se vrátil, když děláme trošku, kde se co dělo. V Brně se teď vzpomíná, že se založil elektronovou mikroskopii v roce 1947. U nás ve státu Washingtonu, tady nedaleko od Seattle, už dělali elektronové mikroskopy v roce 1939. A bylo to tím, že tady byl jeden profesor, který strávil rok v Berlíně a tam tak trochu čichnul k tomu, že tam Ruska dělal elektronový mikroskop. Tak je tady muzeum na východním Washingtonu, na univerzitě Washington State University v Pullmanu, a pan profesor Paul Anderson a jeho laborant Kenneth Fitzsimmons vyrobili tento krásný mikroskop tady, University of Pullman, a chodilo jim to tak zhruba v roce 35. A je na tom zajímavé, že to bylo objevené Japoncem, který byl tam na návštěvě, nikdo celkem o tom už se na to nevěděl, nikdo si na to nespomínal. Tento Japonec napsal článek o tom Bulletin of Yamaguchi Medical School. A tím se to zachovalo pro historii, že Japonci objevili, že ve Washingtonu jsme dělali něco hezkého v roce 35. A zřejmě jsme se s tím tak moc nechlubili, ale teď už je to zaznamené. Ne. A také je zajímavé, že na University of Washington v Seattle se dělal výzkum na studenou emisi v roce 1938 a 1945. A potom se to přestěhovalo do Oregonu, tam dělali studenou emisi velmi expertně v letech 50. A tak nepřímo z toho vznikla jistá společnost, která se potom jmenovala Field Emission Incorporated, o které trošku víte v Brně, teď se nebě známá zkrátkou FEI, což bylo mikroskopy FEI, než to přešlo na Thermo Fisher. Tak to tady trochu to pochází z Oregonu, tady hned od nás na jich. Tak abych přešel na technické aspekty, když mluvíme o korekci aberací, proč je důležitá? A máme oblíbený příklad, že když Hubble Space Telescope šel napřed na dráhu okolo země koule, tak se jim nepovedlo udělat to zrcadlo, jak to měli udělat, a měli něm sférickou aberaci. Zrcadlo bylo moc nízké, o 0,7 mikronů po straně, a vznikla z toho velká osuda, protože první obrázky, když přišly naspátek, tak byly takovéhle zamlžené, což se jim to podařilo poopravit. Dělalo se to tak, že se neměnilo to primární zrcadlo, ale měnila se tam takzvaná planetary camera, takže jako tam dali korektor aberací v podstatě, a vznikly z toho potom obrázky tohoto stylu, kde jednak rozlišení je lepší, ale co hlavně je markantní, když se tady podíváme na nějakou takovou malinkatou hvězdičku, třeba tyhle dvě, co tady sedí, tak tady jsou úplně schované, protože je tam taková mlha. V podstatě každá jasná hvězda má takovou sukničku, a ta suknička je dost široká kvůli té aberaci a potom skrývá ty slabé signály. Takže když chcete vidět slabý signál, tak je důležité nemít moc aberací. A v elektronové mikroskopii je to v podstatě ten samý princip, a sférická aberace nás omezovala zrovna tak, jak omezovala tady ten Space Telescope. Hlavní je rozdíl, že oprava Hubbleho teleskopu stála 2 biliony, ale přidat stem corrector stojí dneska vlastně mnohem méně než 1 milion, tak zhruba za 500 tisíc dolarů můžete přejít z této kvality obrázku na tuto kvalitu. Začínalo to všechno celkem skromně a o tom si popovíjáme za vteřinu. Ještě teď bych vysvětlil, co to znamená opravit aberace.
Tak když máte neperfektní optický přístroj, tak se vždycky jedná o takzvaný electron wavefront. V optice by to bylo to samé, jenom by to byl optický wavefront. A energie jde normálně k wavefrontu. Takže když tady děláte, jako kam půjde tento paprsek, tak tady bude pravý úhel, tady bude pravý úhel. A když to wavefront je takový trošku klikatý, tak ty paprsky jdou celkem všude a vznikne z toho stopa elektronů, která je taková trošku rozšířená. A když to wavefront opravíte a uděláte ho z něho wavefront sferické, tak ty paprsky se soustředí v jednom bodě a pak je rozlišení dané takzvaným diffraction limit. Difrakce nás omezuje podle toho, jaký je tady úhel, tak jedna dělená tím úhlem je potom velikost toho paprsku, který chceme co nejmenší možný ve stemu, aby jsme měli dobré rozlišení. Tady máte malou rovničku, jak je tento úhel spojený s rozlišení s velikostí té elektronové sondy. A v podstatě korekce aberací je o tom, aby se vyrovnalo tento wavefront a udělalo se perfektní sferické. A je tam hodně možných defektů, takže třeba, když to není přesně zaostřené, tak ten wavefront má přidanou k tomu takový tvar paraboly. Když je tam astigmatismus, tak je to jako takové sedlo a různé kouma vypadá, my tomu říkáme dánská židle. Tady to je astigmatismus trojnásobný, to je jako sedlo pro cowboy se třema nohama a tak dále. Je těch možností, jak něco udělat špatně v té optice strašně moc a ty se všechny musí sledovat, kontrolovat a vynulovat. S naším korektorem, který jde až do pátého řádu aberací, teď sledujeme 25 nezávislých přídavků na aberace a všechny je ladíme, a to se pochopitelně dělá v počítači, je na to software, které ty aberace měří a potom je vyladí. A v tom je v podstatě tajemství našeho úspěchu, protože korektory, které existovaly předtím, než jsme na to takhle šli, že se budou měřit parazitní aberace a budou se vyrovnávat, tak ty korektory vyrovnaly hlavní aberace, to jsou tady principal aberration C1.0, C3.0 a C5.0. Ta jednička, trojka, pětka znamená řádný aberace. Ta nula, jaká je tady symetrie, když se to otočí dvakrát a bude se to opakovat, tak je to dvojka, tak to máte C1, 2, C5, 6 a tak dále. A tak ty hlavní aberace jste mohli vyrušit, a když tam zůstaly ty parazitické, tak se rozlišení vůbec nemuselo zlepšit, dokonce se často zhoršilo. Takže to byl potom korektor, že ano, dělá to korekci, ale obrázek je horší. A to komplikovalo život výzkumníků v elektronové optice, takže to pak trvalo asi 50 let od prvních konceptů až do úspěšného dokončení této kapitoly vědy. A v roce 36 Scherzer dokázal matematicky, že kulaté elektronové čočky mají sferickou a chromatickou vadu, který se nemůžete zbavit. A v roce 1947, o 11 let později, navrhnul několik přístupů, jak tyto aberace překonat. A z nich celkem ten nejslibnější přístup byl opustit sferickou symetrii paprsku. Když se paprsek udělá eliptický místo toho, aby byl kulatý, tak multipóly na něm můžou vybudit aberace různých typů. Ta optika je potom mnohem bohatější, jaké jsou tam různé efekty a s touto fintou se potom aberace dají vyřešit. A na tom jsou založené všechny praktické korektory, které dneska chodí. První korektory tohoto stylu byly vyrobeny v roce 53 až 56. Seliger a potom Mollenstedt to převzal a hrál si s tím a dokázali, že ten princip aberací chodí, ale také potom viděli, že obrázky se v podstatě nezlepšily.
A takhle to pokračovalo v Německu. Mikroskopy nebyly dostatečně stabilní, pak se to stalo velice komplikované a tak okolo roku 78 prohlásili, že v podstatě jsou na konci cesty a že se to nejspíš nepovede. Paralelní úsilí také bylo v Cambridge, England. Tam to dělali pánové Deltrap a Hardy. A s těma jsem se potom setkal, když aberace začala chodit a oni byli, korekce aberací začala chodit a oni byli ohromně překvapení, že se to takhle povedlo, vůbec to neočekávali. Říkali, a my jsme na tom dělali doktorské téze a říkali jsme si, tohle nikdy na nic nebude. Tak jsme příjemně překvapení, že to, na čem jsme dělali výzkum, se nakonec povedlo o 20-30 let později. Ta překážka se překonala. První korektor, který skutečně chodil, byl Heider a Zach, nebo spíš Zach a Heider, vylepšili rozlišení jejich scanning electron microscope s kombinovaným korektorem na chromatickou a sferickou vadu. Ale nebylo to žádné moc spektakulární, protože to dělali na celkem dost špatném mikroskopu s dlouhou pracovní vzdáleností, tak to rozlišení nebylo žádný světový rekord. Zlepšili to asi tak dvakrát, ale stejně to bylo mnohem horší než ostatní jiné semi, které pracovaly na tom samém napětí. V roce 1997 Heider et al. A já s Niklasem Delby v Cambridge jsme vylepšili rozlišení standardního konvenčního temu pro Heidera a jeho spolupracovníky a temu pro Niklasa a mě a naše spolupracovníky v Cambridge. Takže jsme dokázali, že to skutečně bude chodit, protože jsme zlepšili to rozlišení v mikroskopu, do kterého jsme korektor zabudovali. A náš korektor byl v celkem ve starém mikroskopu, který už měl asi 20 let, tak zase z toho nebyl žádný světový rekord, ale to jsme potom nahradili tím, že jsme udělali korektor typu číslo 2 a s tím jsme dosáhli rozlišení lepší než jeden angstrom, což v tu dobu bylo lepší než jakýkoliv jiný mikroskop na světě. Takže to bylo zajímavé, koupili jsme starý mikroskop za $30,000 a zamontovali do něj takovou malou bedínku, korektor aberací, asi 12x18 cm a s tím jsme měli potom nejlepší mikroskop na světě. A to pak ukázalo, že skutečně korekce aberací bude chodit, že například mikroskopy na vysoké napětí, které se snaží zlepšit rozlišení tím, že při vyšším napětí je kratší vlnová délka a tak se potom rezoluce rozlišení trošku zlepšuje. Takže to vůbec není zapotřebí, že stačí udělat tu optiku trošku chytřejší a že z toho potom je něco mnohem zajímavějšího. Takže ten princip toho korektoru v Cambridge je ukázaný tady. Vyjde paprsek, který je symetrický do prvního kvadropolu a v prvním a druhém kvadropolu se přemění tak, že tady ten paprsek v podstatě jenom čárka. V rovině YZ je na maximální výchýlce v rovině XZ a jde před osu. Takže to v podstatě říká, tady je čárka v tomto kvadropolu a je v něm oktopol, který potom hladí jeden sil aberace. Udělá se to opačně, kde byl paprsek rozšířený, takže v podstatě tady ta zase čárka, ale otočená o 90 stupňů. A potom jsou tady oktopóly, které ladí ještě třetí typ aberace. A když se to všechno dá dohromady, tak když ten paprsek vyleze z korektoru, tak tam máte přidanou sferickou aberaci, kterou můžete měnit tím, že měníte excitaci těchto multipólů. Takže jsme v podstatě měli 12 póly, aby to bylo flexibilní a každý dělal silný kvadrupol, silný oktopol a přidávali jsme k tomu jakékoliv multipóly až na 12 pólů, s kterým jsme potom mohli ladit aberace až do pátého řádu. Měli jsme na to 96 zásobování, měli jsme na to citlivou kameru, to jsme tady přidali, aby jsme viděli ronkigramy, na tom se to ladilo. A hned ze začátku jsme vyrobili
auto-tuning software, napsali auto-tuning software. Dělali jsme na tom už, aniž jsme ještě korektor neměli hotový, protože jsme věděli, že to bude hodně důležité. A takže proti předcházejícím příkladům jsme se skutečně soustředili na ty parazitické aberace a začali jsme je ladit a tím potom vzniknul korektor, který chodil a byl praktický, protože to ladil počítač a nemuseli to dělat lidi, aby si hráli s 96 knoflíkama na 96 zásobování proudu. Korektor typu 2 jsme ho trošku zmenšili a tady jsme vyměnili obrovské skanko, které mělo VG, tak jsme ho tam dali. Takže mikroskop externě se vůbec nezměnil, jedině z něho lezlo hodně drátů, které zásobovaly tady korektor. A udělali jsme tam 7 optických etap a ten chodil celkem výborně, ale měl aberace 5. řádu, kterého omezovali, že zlepšoval rozlišení asi 2,5x a dál už to potom nešlo. Ty aberace 5. řádu vadily, ale i tak z toho byly krásné výsledky, tak oznámili jsme to světu v článku s naším zákazníkem Phil Batsonem v Nature v roce 2002. Ukázali jsme, že rozlišíme atomy křemíku v projekci 0,1,1 v krystalu křemíku a že ve Fourier transformě vidíme až reflekce až pod 1 angstrom. A potom při 300 kV ten samý korektor jsme zabudovali do stemu na 300 kV a krásně jsme tady rozlišili atomy křemíku v jiné projekci, kde jsou od sebe vzdálené jenom 0,78 angstromů. A z toho se stalo takzvaně, anglicky se řekne poster child, takže taková reklama pro korekci aberací. S jiným mikroskopem na světě by to tenkrát vůbec nešlo. A za to jsem, myslím, dostal tu kavli cenu, že jsme skutečně to brali z takového konceptu, který je načrtnutém na obálce a na tady velmi přesvědčivý důkaz, že to skutečně chodí. Takže z toho byl první mikroskop, který přímo rozlišil sub-angstrom struktury a jistý David Cockham, profesor v Oxfordu, o tom řekl, je to jako kdyby se zvedl plášť mlhy z našich vzorků. A to je celkem paralelní tomu příkladu, co jsem vám ukazoval, že Hubble teleskop odhalil ty malé hvězdičky, které předtím byly skrývané jakousi mlhou, která pocházela z těch sukní velkých hvězd. Takže tohle všechno, na tom se zasloužil NEON. A tak bych vám rád řekl, jak NEON vzniknul. Je to takové zajímavé, malá společnost, ale udělala to hodně z pohledu vědy a postrčila elektronovou mikroskopii dopředu. A v letech 85 až 95 jsem byl ředitelem Gatan R&D a tam jsme dělali různé zajímavé věci jako spektroskopy, imaging filters, software, digital micrograph jsme tam vyvinuli a tak podobně. CCD cameras, pak se to přešlo na K2 a tak. Ale tak okolo roku 92 jsem začal hledat nějakou novou challenge a řekl jsem si, že korekce aberací by mohla chodit a to proto, že jsem viděl, že korekce aberací ve spektrometrech chodí celkem výborně, tam jsme korigovali aberace 2. a 3. řádu, tak jsem si řekl, proč by to nešlo pro mikroskopy. A když se dělá malý paprsek ve stemu, je to klasický problém, dělá se na tom 50 let, není moc výsledků, ale korekce aberací ve spektrometrech ukazuje, že by to mělo jít. Tak jsem požádal o grant, celkem neformálně, jenom máte o to zájem, na agentuře DOE, National Center of Electron Microscopy v Berkeley a o nich jsem slyšel přes naše mrtvé tělo, tak to nebylo moc slibné. Tak jsem se spojil s profesorem Mick Brown v té samé skupině v Cambridge, kde jsem dostal před 15 lety, o 15 let dříve PhD. A s ním jsme požádali o peníze od britské královské společnosti. Posouzoval to velmi schopný pan profesor Frank Reed a ten napsal, že aberration correction má reputaci, že to nikdy nebude chodit, ale že jestli to někdy někdo změní, takže tato skupina výzkumná má velkou šanci, že by to mohla být ona. Takže jsme v podstatě dostali peníze od Royal Society
s tím, že jako je to celkem nemožný projekt, ale možná, že máme trošku šanci. Takže oni se nebáli na něco takového vsadit a my jsme jim od té doby hodně vděční, že jako nás podporovali. A v roce 1997 jsme končili v Cambridge, přestěhovali jsme se naspátek do Ameriky a přišli jsme do Anglie z Kalifornie, ale řekli jsme si, tak teď něco nového, tak jsme se přestěhovali do Seattle a začali jsme tady firmu Neon, dostali jsme první zakázku, aby jsme dostali dál nějakou grant, to by bývalo bylo těžké, protože už jsme říkali, tak už víme, jak to dělat, ale teď bychom to chtěli vylepšit, na to nikdy grant nedostanete, ale zákazníka to zajímá, že mu to vylepšíte, tak jsem to o nás objednal, aniž to ještě moc dobře chodilo, tak tomu jsme udělali mocenský korektor, kterým on potom dělal světové rekordy. A pak, když jsme jako měli ten korektor, tak co dál, dělali jsme korektory pro malou firmu anglickou Vacuum Generators, která mezi tím zkrachla, tak to nebyla moc komerční budoucnost, tak jsme se rozhodli udělat svůj vlastní mikroskop, ten jsme vyvinuli v letech 2002 až 2007, udělali jsme si potom k tomu vlastní dělo na studenou emisi a z toho máme celkem hezký mikroskop, který funguje už asi od roku 2008. No a když máme hezký mikroskop, tak co se k němu přidá, začala nás zase zajímat spektroskopie energií, a vyvinuli jsme nový monochromátor, udělali jsme nový spektrometr a z toho potom plyne schopnost studovat vibrační spektroskopii v elektronovém mikroskopu. Takže ještě tady a v roce 2020 už nejsem nejmladší, tak ta administrace mě trošku štvala, zejména třeba byrokracie s Čínou a takové podobné. Tam, když tam prodáte mikroskop, tak taky musíte poslat asi 10 kilogramů dokumentů všechny podepsané v triplikátu a tak dále. A tak to mě tak strašně nebavilo, tak jsme našli velmi schopného mladého vědce, kterému to vadí trošku méně a jsem tam asistenti a já se můžu zase soustředit trošku víc na výzkum. A tady vidíte, to je tak trošku sranda, v roce 2010 byla světová konference elektronové mikroskopie v Rio de Janeiro, Niklas Delby a já jsme potom najmuli si auto a jeli jsme se podívat na pláže na jih od Rio de Janeiro, tak tady si sedíme na Ila Grande a vidíte, proč se Neon jmenuje Neon. Jsme dva partneři a teď se to samozřejmě rozšířilo, když jsme to začínali, tak jsme v podstatě byli jenom my dva. A neformální takhle board meeting, co děláme ještě pořád. A tak, abychom se navrátili k té fyzice, která všechno umožňuje, když se zaostří malinkatý paprsek velikosti atomární na vzorek, tak se to napřed musí být nějaký velmi silný zdroj, studená emise chodí nejlépe, pak se tam dá korektor, aby se napravily ty optické vady. Udělá se z toho paprsek, který je tak zhruba velikosti jeden atom a potom se s tím rastruje a jsou různé signály a ty signály ve stemu se chytají paralelně. Všechny vidíte najednou, takže je to velice efektivní, nemusíte dělat extra obrázek, když chcete jiný signál. Hlavní signál, který používáme ještě pořád dál, je scattering z jádra atomu, takzvaně Rutherford scattering, které vychuluje elektrony o vysoké úhly 10-20 stupňů a ty chytáme na takzvaném annular dark field detector. V tému by se špatně chytaly tyto elektrony, ve stému se to dělá velice jednoduše. Ty menší úhly odražení elektronů ve vzorku, tam potom bývají inalistické signály a tak tam děláme dáme spektrometr a ten se kouká na inelastic scattering. Taky se dá studovat, jak se transformovala vlna elektronů, když prošla přes atomy, přes vzorek. Jsou tam takové malé deformace, které se potom může zobrazit na dvoudimenzním detektoru a dělá se takzvaná tichografie a holografie a na to je zapotřebí rychlá dvoudimenzionální kamera. To taky teď děláme. A
A to poslední a nejnovější je v podstatě tento inelastic scattering signál, ale s mnohem lepším energetickým rozlišením, tak vidíme vibrace atomu, že tam vibruje ten nukleus, ztrácí se na tom tak řádově 0,1 elektronvoltu a je to takzvané infračervená spektroskopie dělaná v elektronovém mikroskopu s mnohem lepším rozlišením na spaciálním rozlišením. Ten náš mikroskop vypadá zhruba takhle. To dělo vám elektronové, to vám neukazuju. My posíláme elektrony ze zdola nahoru. Jsou na to různé důvody. To je tak trochu debata, jako kdo má radši kafe, kdo má radši čaj. My máme radši to dělo tady dole. Napřed tam dáme monochromátor, pak je tam spousta kondenzátorů, tady je korektor aberací, tady držák vzorku, tady vám zrovna ukazuju vzorek, držák vzorku, který chodí na tekutý dusík a je docela stabilní, pak 4 projektory a potom různé detektory a konečně spektrometr, který analyzuje různé energie elektronů, jak prošly vzorkem. Tento přístroj dosáhne 0,5 angstromů rozlišení při 200 kV a 3 milielektrony energetického rozlišení při 30 kV. Takže energetické rozlišení chodí lépe při nižším napětí, spaciální rozlišení chodí lepší při vyšším, mikroskop umí všechny. Má suché vakuum, protože používá jenom kovové metal seals, nejsou tam žádné o-ringy, žádná guma v našem tubusu v podstatě. A když tam nějaká je, tak to pumpujeme dvakrát, takzvaně differential vacuum, takže dosahujeme tu pravého UHV méně než 1×10⁻⁹ toru okolo vzorku. Je to hodně flexibilní, můžeme tam software ovládat celkem všechno a my dáváme našim uživatelům velmi otevřený přístup na to, můžou si tady měnit čočky a vychylování a ladění korektoru, a jak si napíšou software. A je celkem, není tak strašně citlivý na různé magnetické poruchy a když jede tramvaj okolo, tak to trošku vidí, ale je o tom velice silně chráněný. Třeba okolo tubusu jsme dali dvojité mu metal shielding. Tak co to potom nám pomůže dělat, když se podíváme jenom na rozlišení spaciální, tak se porovnáváme s Chicago STEM. V roce 75 udělali moc hezký STEM v Chicago, 40 kV, měli rozlišení 2,5 angstromu. Já tou dobou dělal na transmisní mikroskopu rozlišení, jsme měli asi 4 angstromy, a to my jsme takhle vůbec neviděli, ale stejně to nebylo ideální, vidíte, že ta paprsek tady trošku kmita, když měl tady být už mimo atom, tak zase se tam navrátil, takže tady je silný signál, jakože paprsek ještě pořád vidí atom tady taky, takže je to takové wiggly se tomu řekne anglicky. To jsme vylepšili a zlepšili jsme rozlišení a teď ty poslední obrázky, máte tady 2 atomy, sloupy atomů oddělené 0,57 angstromů, tady není vůbec žádné image processing, takhle vyšel obraz mikroskopu a je to jasné a vůbec to nekmitá. Tak co se s tím dá dělat, když máte monolayer boron nitride a uděláte z toho obrázek, tak si všimnete, že všechny ty atomy rozlišíte, ale že nejsou z té samé intenzity, tady jsou atomy intenzivnější, tady jsou slabší, intenzivnější, slabší, tak když tady uděláte line profile, tak tenhle sen AA vypadá takhle, tak tady je dusík, tady je boron, a tady je intenzita atomů, která je na prostředku těchto dvou, takže co je mezi dusíkem a boronem, odpověď je samozřejmě uhlík, takže to ukazuje, že tady byly 2 atomy uhlíku, tyto 2 a je jich tam ještě víc, udělal to takový malý kroužek, takže je tady takový benzín ring boron nitride. A co se stalo, bylo, že paprsek poškodil tuto monolayer, udělal tam díru, díra se zaplnila atomy uhlíku, které tady běhaly po povrchu a udělal se tam takový malý grafín vzorek. A
U té díry se taky zachytil kyslík, takže tento je ještě jasnější a to vidíte tady, takže je tady kyslík. A celkem co z toho vzniklo, že jsme měli nepyrolický vzorek, na kterém byly vidět všechny atomy. A když jsme to porovnali v počítači s teorií DFT, tak to sedělo absolutně 100%. 100%, například DFT předpovědělo, že vzdálenost mezi tady kyslíkem a uhlíkem bude trošku větší, než vzdálenost v tom boron nitride, protože ten atom kyslíku je trošku větší, tak otlačí od sebe ten atom uhlíku a vidíte, že ta simulace tady, tenhle ten six-fold ring je trochu deformovaný a v obrazu to bylo přesně taky tak. Tak z toho pak vzniklo, že když jsme to poslali do Nature, tak jim se to tak líbilo, že nás dali na obálku. Takže to je jako, když jste modelka, dostali byste se na obálku Vogue, tak i ve vědě se tohle co pěstuje a lidi se ptají, jak jste často byli na obálce Nature of Science, tak nám se to zatím povedlo jenom jednou s tím výsledkem, který skutečně ukazoval, že tyto mikroskopy s korekcí aberací chodí výborně. No a teď abychom přešli na co se s tím dá dělat ještě jiného, dá se dělat chemical mapping s atomárním rozlišením. Tak to zase byl článek v Science, tady máte lanthanum, titan, mangan a když to kombinujete, tak vidíte, že třeba tady na této vrstvě mezi, tak to je uměle vypěstovaný layer crystal a tady na této hranici se míchají atomy titanu s atomy manganu a vzniká tam potom ta barva se mění na fialovou z té oranžové a modré. Takže tady můžete studovat s atomárním rozlišení, jaký atom kde se dostal. A to je velice populární u těch, co tyto krystaly mají na to přístroje, že tam ty krystaly pěstují a tam rostou. A je to úplně pro ně revoluce. A když se podíváte na jeden atom, tak krásný příklad je křemík v grafénu. Může tam přijít, že nahradí dva atomy uhlíku, tak tady máte dva atomy uhlíku, jeden atom křemíku, dva atomy uhlíku, dva atomy uhlíku, takže tady sedí v takzvaně four-fold coordination, tady nahradil jenom jeden, tak to jsou dvě stabilní konfigurace a můžete na to dělat spektroskopii tohoto jediného atomu křemíku, podíváme se na takzvaný L2-3, rod, edge přemíku a vypočítáme, jak by to mělo jít, porovnáme s experimentem, tohle práce z Desbury, Quentin Ramos a tak dále. A tak tady porovnání teorie s experimentem je výborné pro tuhle čtyřnásobnou koordinaci a při trojnásobnou to vůbec nechodilo, ale tahle teorie jako počítala, že tenhle atom sedí v úrovni toho grafínu a když potom se ta teorie změnila, povolilo se křemíku, aby vyskočil trochu z té úrovně, tak se to všechno napravilo a bylo výborné porovnání teorie s experimentem. Takže tady v podstatě vidíte, jak sedí jeden atom křemíku, přesně v grafínu, spektroskopicky, tím, že získáte spektroskopický signál z jednoho atomu křemíku. Kdyby mě býval někdo probudil 3 hodiny ráno, 5 let předtím a řekl mi, tak tohle budete se jednou dívat na signály jednotlivých atomů spektroskopicky a z toho budete určovat, jak atom sedí v materiálu, tak bych mu řekl, že to je nějaký sen, aby mě nechali spát. Vůbec bych jim to býval nevěřil. Takže to bylo takové zajímavé, takové revoluce, co jsme v podstatě ani nečekali. Jednotlivé atomy také můžeme vidět s detektorem X, takzvaně EDXS, Energy Dispersive X-ray Spectroscopy. Tak tady je nanodiamond, který přišel z vesmíru, byl chytnutý nějakou družicí, pak se na to dívá Rhonda Stroud v National Naval Research Laboratory a tady vidí atom křemíku a tady zase vidí atom sulfuru, tak to chodí taky celkem bezvadně. No a tak teď mi zbývá kolik, asi 15 minut, tak bych rád přešel na
aspekty spektroskopie, nebo 10 minut přišel na aspekty spektroskopie. V podstatě jsme to vylepšili, když crew se svým bezvadným mikroskopem dělal spektroskopii s Mike Isaacson a tak dále, tak měl rozlišení asi 250 mV. Okolo roku 2010 udělal SEOS velmi hezký monochromátor, chodilo to v mikroskopu Zeiss, dosáhli 43 mV. My teď s naším monochromátorem a spektrometrem děláme 3 mV. Takže se energetické rozlišení zlepšilo asi 80krát a myslím, že vás nepřekvapí, že když se to takhle zlepší, že se najdou nové signály, s kterými se dá toho hodně dělat. Monochromátor, který to vytvoří, je tady zobrazen schematicky a v podstatě se jedná o dva spektrometry paralelního typu. IOS-1 rozptýlí paprsek energetický, IOS-2 ho zase dá naspátek dohromady. A jsou tam různé finty, extra finty, aby se jako stabilizovala energie, aby se dosáhlo tohoto rozlišení. 3 mV při primárním napětí, 30 kV je rozlišení 1 na, v 10 milionech a to není lehké pro stabilitu, aby se to takhle zachovalo. A velká část úspěchu pochází z nového spektrometru, kde jsme udělali věci, jako že třeba máme tady, když zvětšujeme to spektrum kvadropoly, tak jsme udělali takzvaně constant power, že se optika se mění, ale teplo, které se do nich dává, ty celkové proudy se nemění, aby to bylo stabilní. Kdyby se změnilo teplo, tak se přístroj o trošinku pošoupne a už by to z toho byl takzvaně energy. A pochází z toho potom, že vidíme fonony. Tady vidíte první spektra fononů od nás a z Japonska. Tak to se zrovna stalo, že v podstatě na té samé konferenci v Japonsku jsme ohlašovali tento výsledek my a skupina Mizukuchi a Mukai. Ty to napsali v tomto článku, my jsme to napsali tady takhle. A tady náš článek v Nature, referee na to pravil, že hodně článků v Nature jsou takzvaně módní a že za 10 let o tom už potom člověk nic neslyší, ale že on má pocit, že tento vývin bude důležitý a že to začíná něco absolutně hodně slyšíme. Takže vibrační spektroskopie v elektronovém mikroskopu se stala dosti důležitým polem a já vám ukážu asi tak. Jo, takhle. Ne, já nic neměním. No, můžu si dát sluchátka. Teď je to lepší. Můžu dát sluchátka. A kolik nám zbývá? Asi tak 5 minut na přednášku a pak ty otázky, co? Takže teď by to bylo s mikrofonem. Šlo by to takhle lepší? Jo. No, ale ono to taky může být internet connection, jo? Tak nevím, jestli se tady něco děje někde. No, tak pokračujem. Takže v spektroskopii vibrací a hodně nových výsledků. Tady musíme rozlišovat dva typy scattering, takzvaně dipole scattering, malý úhel a může se to dělat na vzdálenost, takže paprsek vůbec nemusí jít vzorkem a tady se nic neníčí, to je celkem důležité. Impact scattering, tak se tomu říká non-dipole signal, tady v podstatě se odráží elektron od samého nukleusu, nukleus začne vibrovat a je to na odrážení na velký úhel a to se může vybrat tím, že se tady dá diafram, který potom vybírá jenom elektrony, které byly odražené do jistého úhlu. Když se použije ten dipole signal, tak můžete vidět, co se děje tady na povrchu této částice, toho particle,
a ze vzdálenosti asi 30 nanometrů a vidíte tam krásný signál, který pochází z vodíku. Vodík vibruje za vysokých frekvencích, a takže je v podstatě ten nejjednodušší prvek, který se lehce nachází ve vibrační spektroskopii, což je úplně opačně proti normální mikroskopii, kde vodík celkem není vidět. A tady vám ukazuju, jak to chodí na malém krystalku guanínu. Dáte paprsek na 30 nanometrů od guanínu a získáte z toho spektra, které vypadají takhle. Tady v černém byl náš originální výsledek asi z roku 2015. Porovnáme to s infračervenou spektroskopií. Tady tyhle ty peaks, ty všechny pocházejí z vibrací vodíku. Můžete se podívat tady na tu molekulu vodíky, jsou tady bílé a podle toho, v které jsou pozici, tak ty energie vibrací jsou úplně jiné. Takže nejen a vidíte vodík, ale dokonce vidíte, jak je napojený na tu molekulu. A takhle to vypadalo v roce 2015. A říkali jsme si, kdyby jsme měli rozlišení 5 miloelektronových voltů, tak bychom viděli tyhle vibrační signály tady, které jsou také důležité. A v roce 2019 s naším spektrometrem jsme zlepšili rozlišení, takže teď tady ten signál vidíme. Ne tak přesně krásně jako s infračervenou spektroskopií, ale spatiální rozlišení pro nás je mnohem, mnohem lepší. A tady tento slide ukazuje, že můžeme zkoumat biologické materiály, aniž bychom je strašně poškodili, tak teda vyvrtáme do nich díru, protože tam dáme paprsek na 0,1 vteřiny, ale pak skočíme a tento materiál mezi těma dírama nepoškodíme a vidíme ho na vzdálenost. Předtím jsem vám ukazoval spektra, která pochází, když je paprsek tady ve váku. Tady jsou spektra, která jdou z paprsku, který jde vzorkem, ale vyvrtal si tam dírku a potom jako se dívá, zkoumá, co sedí vedle té dírky. A to je, myslím, dosti slibné, na tom se teď dělá. Můžeme z toho získat nějaké zajímavé signály pro biologii. A na to bude zapotřebí chladit vzorek na teplotu tekutého dusíku, tak jsme vyvinuli nový sample holder ve spolupráci s Henny Zambergen a chodí to celkem výborně. Tady vidíte atomální rozlišení při teplotě 70, nějakých takových 80 stupňů Kelvina. A tady ještě jeden významný výsledek. Říkal jsem vám, že je důležité se podívat na signál po 200 mV. A tady vidíte taky na 200 mV. Když tady přeměníme tenhle atom uhlíku, který sedí tady v tomto rohu, 12 uhlík a přemění ho na 13 uhlík, tak tady se přesune ten vibrační signál z 40 na o málem 5 mV a je to krásně vidět a dá se s tím dělat kartografie, kde se dělaly molekuly typu s uhlíkem 12 a kde sedí molekuly s uhlíkem 13. A to by mělo být taky velmi zajímavé pro biologii, protože tak se může studovat. Chemicky se tam vůbec nic nemění, když vyměníte tento uhlík a můžete sledovat, kam tam molekula pronikla v buňce. A tak na tom se taky teď zpracuje. A poslední taková hvězda, co tady máme, fonony blízko jediného atomu křemíku v grafínu, ten takový náš oblíbený vzorek, nebo spíše tady v Dasbury, Hague et al. Science, přes minulý rok, tak tady vidíte ten signál, jsem vám to ukazoval na začátku, teorie, experiment, signál z tohoto křemíku je tady a vypadá to velice jinak, než jak to vypadá v tom grafínu. Takže vidíme vibrační signál jediného atomu a to má velké důležité praktické implikace. Může se s tím studovat propagace zvuku a tepla v materiále, kde jsou defekty, jak defekty tyto signály odrážejí. A máme na to krásný nový detektor, už mi nezbývá moc času, ale tady tohle spektrum je jedno z nejperfektnějších, co jsem kdy viděl, protože tady pokrývá řádově
10 milionů nebo ještě 100 milionů rozdíl intenzity a všechno to zachycuje. Tady vidí jednotlivé elektrony, tady vidí jednotlivé elektrony a má schopnost takhle silný signál vidět vedle takhle slabého signálu. Dá se s tím potom dělat kartografie a tahle mapa byla udělaná za 5 vteřin a je celkem docela kvalitní. A za 50 vteřin máte krásnou mapu materiálu. V tomto případě je tam matrice strontium titanate a jsou v něm částice niklu, které tam sedí v nějakém epitaxial relationship. No a tak teď budu končit a jenom jako už jdu nadschn. Tak kontribuce nionu v podstatě se uvidí, jak na tom, jak se zlepšilo spaciální rozlišení, které v podstatě stoupalo od Rusky. První mikroskop ještě nebyl tak moc bezvadný, pak Ruska sám to vyladil. Hillie udělal sigmátor, tím se to zlepšilo. Elmiskop 1 tady dělal rekordy rezoluce. Pak se rezoluce začala pěstovat hodně v Japonsku, tam byly krásné mikroskopy na 400 kV a 1,2 MV, ale když se na to dá měřítko, že se udělá nějaká ta figure of merit, vlnová délka rozdělená rozlišením, tak je vidět, že Crew, ten jejich mikroskop, kterým viděli první atomy, byl skutečně speciální a na tu úroveň jsme se potom dostali jedině až z korektory. Tak tady jsme takhle seděli v Unionu na 120 kV, byl to tenkrát rekord a teď se snížilo napětí na 30 kV a rozlišení celkem zůstalo to samé, takže tady vlnová délka se zvýšila, takže figure of merit se opět polepšilo. Tak takhle to vypadá na poslední nejlepší výsledek. To je tady článek Jack et al. Nature a to se dělá už ptychografii. Takže začnete s mikroskopem, který má rozlišení zhruba asi 1 angstrom a vylepšíte to na 0,4 ptychografii. A taky podobně se vyvinulo energetické rozlišení od prvních spektrometrů Hillie a Baker, kteří udělali tam úplně první pro mikroskop. Stoupalo to v podstatě, už se to potom moc nelepšilo, bylo zapotřebí monochromátory. A monochromáty se zlepšily korekcí aberací, takže tady jsme teď celkem jediní, kteří jdou po 10 mV a ta vibrační spektroskopie, tak to je tak naše pole teď konc. Doufáme, že se k tomu někdo přidá. Jsme tam takový trošku osamostnění, že bychom tam chtěli trošku společnosti. Tak, abych to tedy dokončil, tak v podstatě závěr trojnásobný. S pomocí korekcí aberací jsme udělali hodně pokroku v elektronové mikroskopii a analýze spektroskopii. Progres ve vibrační spektroskopii byl absolutně spektakulární. Třeba mám malou anekdotu, profesor Rose mi kdysi řekl, že v životě neuvidíme rozdíl mezi uhlíkem 12 a uhlíkem 13 ve vibračním signálu. Ukázal jsem vám to asi na slajdu 5 naspátek, že to teď víme úplně bez problému. Takže ani profesor Rose takhle neočekával, že to takhle pokročí. A vzniklo se spousta nových schopností, některé jsem vám ukázal, jako třeba, že můžeme vidět ty izotopy, že studujeme fonony s atomálním rozlišením a že můžeme se koukat na biologické materiály, takzvané ALU geometry, při které se nedělá žádná radiation damage, vzorek se nepoškozuje. A tady vidíte ty výseky, které jsem vám ukazoval, tak to všechno chodí a je to celkem absolutně báječné. Takže vám děkuji za vaši pozornost, to se tak dělá v Americe, thank you for your attention. A v Unionu máme tradici open house,
naše velká konference americká, takzvané Microscopy Society, Microscopy and Microanalysis, se stěhuje z jednoho města do druhého, mají celkem oblíbený Portland, tam je hezké konvenční centrum. Poslední byla v roce 2019, tak jsme z Portlandu, je to do Seattlu asi 3 hodiny autem, tak jsme všechny pozvali, koho to zajímalo. A tady vidíte publikum, různé osobnosti jako David Muller, Rhonda Stroud a tak dále. A tady doktor Savada z Joelu se na nás přišel podívat. Mehmet Sarikája z Uměstce, Gracie Burke, prezidentka mezinárodní společnosti a tak dále. Tom Kelly, taky významný člověk. Případně přijďte na konferenci, podívejte se k nám. Příští bude v roce 2022, zase bude. Snad už to COVID nám povolí, letos měla být v Chicagu, tak ta byla zrušená, bude se dělat na vzdálenost. A 2022 by to mělo jít, takže určitě uděláme zase open house. Přijďte se na nás podívat. A tím v podstatě končím. Děkuju moc krát. My moc krát děkujeme, pane profesore, za skvělou přednášku. A rovnou... Takže co? Rovnou bych poprosil... Naše publikum bych... Vrátili jsme signál, nebo co? ...k tomu, aby vzneslo své dotazy do Halo? YouTube chatu. A já bych vám, pane profesore, přečetl první otázku. Mohu? Pane profesore, slyšíme se? Haló? Pane profesore, slyšíme se? Ano. Já jsem měl vyplý mikrofon. Omlouvám se. Přečetl bych vám první otázku. Petr Dvořák se ptá a zároveň píše. Děkuji za skvělou přednášku. Mohl byste prosím vysvětlit, jak funguje ptychografie, případně jak souvisí s holografií? Jo, no tak to by bylo tak na 10 minut vysvětlování. Můžu vás, já myslím, dobrý začátek bude, podívejte se na článek Liu et al., který je v Nature v 2018, myslím, anebo mi pošlete e-mail a já vám na to dám reference. To se tak lehce nevysvětlí. Ptychografie v podstatě se zakládá na tom, že se... že snímáme difrakci pro různé body na vzorku a tím, že kombinujeme difrakci s tím, jak se mění, když se posouvá poprsek po vzorku, tak matematicky z toho potom můžeme zjistit, co vlastně v tom vzorku bylo. Holografie, tam je vždycky nějaká interference mezi paprskem neodraženým od vzorku a paprskem odraženým a v podstatě difrakce ve stemu je inline holography. Takže je to všechno spojené a o co se jedná je, jaký přesný algoritmus použijete, aby se to rozlišení zlepšilo. V ptychografii to jsou algoritmy, které začaly v Cambridge, John Rodenberg a Pete Nellis. Teď se to hodně pěstuje na Cornellu, David Muller a jeho žáci a půdci to tam dělají moc hezky. Dobře, moc krát děkujeme za odpověď. A ještě zde máme další otázku od Petra Dvořáka. Lze pomocí vašeho ILSu sledovat i vibrace elektronů v kovu, to jest plazmony? Tak plazmony, ano, samozřejmě, no, to je velice jednoduché. Plazmony jsou tak na energii 2 a více elektronů, elektronvoltů, tak to vidíme velice jednoduše. Takže standardní spektroskopie ztrát energií, to se jednalo o signál, který pochází z elektronů, které chodí okolo atomu a dělají se buď to takzvané inner shell loss, ty vnitřní šlupky okolo atomu, a nebo ta spektroskopie plazmonů, tak to je všechno vidět úplně bez problémů. Co bylo mnohem těžší, bylo vidět vibraci těch jader atomických a to se nám jako podařilo, ale ty energie tam jsou 100 mV až 500 mV a taky níže. Takže třeba v uraniu určitě jsou tam vibrace, ale energie jsou tak okolo 2 mV, ty bychom viděli stěží. Ale ty plazmony, to jsou takové optické frekvence a výše, takže takové 2-3 elektronvolty, to absolutně není problém. Dobře, jo? Děkuji.
Já bych si teď dovolil položit sám za sebe otázku, kam si myslíte nebo kam vidíte vlastně posuv elektronové mikroskopii, třeba i za vaši firmu, jestli se teď budete zaměřovat spíše na ty fonony a na zlepšení ještě energiového rozlišení, či na biologické vzorky po případě. No tak pro tu biologii tam je skutečně velká otázka, jestli tato vibrační spektroskopie pro ně může udělat něco užitečného. Biologové bývají často dosti konzervativní, takže se to musí napřed rozjet a ukázat jim, že to skutečně funguje. Tak na tom teď pracuji já, to je tak můj hlavní výzkumný předmět. A byl jsem na sabatiku v Berlíně ve skupině na Humboldt University, kde mají náš mikroskop a zajímají je podobné otázky. A musel jsem to kvůli covidu přerušit. Doufám, že to zase obnovíme, buď to teď na podzim, nebo určitě v novém roce 2022. Zeptejte se mě za rok, jestli to bylo na něco užitečné. Co se dá dělat, tak ta optika je celkem výborná. Rádi bychom zlepšili to energetické rozlišení, ale jak to většinou bývá, ze začátku se zlepšení dělá velice rychle, protože to je jak, kdybyste, já nevím, nikdy nejezdil na lyžích, tak ze začátku děláte velmi rychlý pokrok a potom už jak umíte tak trošku ten slalom, tak se zlepšit o jednu vteřinu, už je potom hodně práce. Takže už je to dosti perfektní a zlepšit něco perfektního, to je mnohem horší, než zlepšit něco, co ještě není takové moc vypiplané. Takže myslím, že tak za 10 let se dosáhneme tak na možná 1 mV, ale nevsázel bych na to moc. Takže, jak říkám, optika už je celkem na velice dobrém stavu, ale na čem se může dál pracovat je, co se může dělat se vzorkem. Takže nás třeba láká nízké teploty, jít až na teplotu helia, 4 stupně Kelvina, to by bylo těžké, ale tak 10 stupňů bychom, myslím, mohli dosáhnout. A udělat to tak stabilní, aby se mohli studovat transformace v polovodičích a v superkonduktorech za těchto nízkých teplot. A další, co by nás zajímalo, by bylo pouštět atmosféru ke vzorku, udělat takzvaný environmental stem. Tak je toho spousta, na co se můžeme dát. A z části to bude záležet na tom, jaké zakázky dostane NION. Že jo? My na těchto problémech rádi děláme se zákazníky, víme, co nás láká z vědeckého pohledu, ale někdo za to musí platit. Takže náš styl je, že dostaneme zakázku a pak se na tom dělá. Dobře. Teď bych vám přečetl další otázku. Máme tady otázku od Ondřeje Novotního, který vás zdraví, děkuje mnohokrát za prezentaci a ptá se, uvedené druhé měření fononů jinou skupinou bylo také provedeno na zařízení NION? Ne, to bylo na zařízení JOLE. Takže oni měli rozlišení asi 30 mV, ale našli absolutně bezvadný vzorek, na kterém ten fonony viděli. Ale když to budete studovat, když se podíváte na ten diapozitiv, máte ode mě tu přednášku, tak tam je takový malinkatý slabý fonon při energii asi 450 mV. Takže jít na ty nižší energie okolo 100 mV, tam bylo zapotřebí lepší rozlišení energetické, to oni už neměli. Takže ten jejich přístroj tak dobře nefungoval, ale oni měli bezvadný vzorek, tak s tím dosáhli signál fononu. Tou dobou se v podstatě jedině jednalo, uvidíme ty fonony. Každý věděl, že tam jsou, ale bylo na to zapotřebí dobré energetické rozlišení, aspoň 30 mV, a to jako dosáhli v Japonsku už tu samou dobu jako my, ale náš přístroj nám potom povolí o hodně dál. Máme zde také otázku od Igora Turčana, ten vám děkuje za skvělou přednášku a rád by se vás zeptal, proč máte zdroj elektronů ve vašem mikroskopu dole? No tak to dělo je takové největší objekt na mikroskopu. Tam je ten izolátor na 200 kV, tam je elektronika, tam je sulfur hexafluoride, aby se to izolovalo. Musí se to vypěkat asi na 250 stupňů, aby se tam dosáhlo vysokého vakua. Tak to se nám nechtělo dělat na žebříku. Bylo by to takové trošku nesymetrické. Spektrometr je taky velký, ale není tak obrovský, jako to dělo. Tak tím, že jsme ho dali dolů, tak jsme si usnadnili život, třeba když se tam mění ten hrot a Wolframu,
tak je k tomu jednoduchý přístup. Tak to je výhoda číslo jedna. Výhoda číslo dvě je, že dole u mikroskopu věci jsou celkem nejstabilnější. Když se to dá úplně nahoru na mikroskop, tak se to tam trošku víc střese. A když je to blízko u podlahy, tak se to tam může zavěsit tak flexibilně a jakékoliv třesení a magnetické shielding se tam potom taky dělá mnohem jednodušší. Důvod číslo tři je, že když je to dělo, tak v mikroskop vždycky musíte mít dělo a potom, co tam jako naskládáte na dně, je v podstatě záleží na tom, co budete chtít. Takže když tam dáte monochromátor, tak ten tubus vyroste o 48 cm. Když tam přidáte nějaké extra čočky, tak může vyrůst zase o dalších pár cm detektory, spektrometry a tak dále. A když je to dělo dole, tak nemáte problém, že byste to měli zavěšený od někud ze zhora a že potom případně byste museli dlabat díru do podlahy, protože ten tubus se moc prodloužil, tak to se nám tak líbí víc, je to více flexibilní. Takže v podstatě tři důvody a je to tak trošku tradice, takhle to dělalo VG a my jsme na to přešli a líbilo se nám to. A myslím, ten důvod měnit dělo, aniž by se muselo líst na žebřík, to se nám líbilo nejvíc a ta stabilita. Dobře, moc krát děkuji za odpověď a ještě si dovolím položit jednu otázku od Jakuba Zlámala. Co momentálně více ovlivňuje rozlišení vašeho mikroskopu? Je to mechanická stabilita nebo je to stabilita zdrojů? Ne, tak teď, co jsou aberace v podstatě. Tak záleží na tom, jaké. Při nízkých energiích 30 kV už nás začíná omezovat chromatická vada, takže tam potom, když chceme zlepšit rozlišení, tak musíme dělat monochromatizaci. Nemůžeme mít paprsek, co pochází z děla 0,3 elektronvoltu. Ty nejlepší výsledky teď máme s energetickou šířkou asi 0,1. A potom už tam jsou aberace sedmého řádu a nedostatek přesnosti ladění aberací čtvrtého a pátého řádu. Tak to nás omezuje na nějakých 60 miliradianů polouhel a ten odpovídá tak zhruba jednomu angstromu při 30 kV. No a jeden angstrom nám v podstatě stačí, takže co nás nejvíc omezuje je, že na tom už tak moc nepracujeme, protože ta bota už tam tak moc netlačí v tomto bodě. Dobře, moc krát děkuji. Do publika ještě dám poslední možnost se zeptat. Já bych se zeptal zase na osobní otázku. Myslíte si, že například se elektronová mikroskopie začne využívat ve vesmírném průmyslu? Víme, že se NASA bude snažit v příštích několika letech vrátit na měsíc. Myslíte si, že by mohla NASA oslovit nějakého výrobce elektronových mikroskopů k analýze třeba získaných hornin z měsíce? A jakože by se dal mikroskop na nějakou družici, nebo se to přinese naspět? Spíš to, co se přinese naspět. No tak to už se pěstuje, tak třeba ty, když jsem vám ukazoval analýzu toho Cosmic Diamond Dust, tak to, na to je specializace, je lidi, nazývají se jistí věci astrogeologové, kteří v podstatě studují geologii extraterestriálního materiálu, co pochází z hvězd, co je kosmický prach, co je na meteorech, co je na asteroidech. A my máme spolupracovnici Ronda Strout, která to dělá na absolutně fantastický úrovni a to už se jako dělá. Takže tam se v podstatě jedná o to, jaké jsou tam látky, jaké jsou tam izotopy, je tam zachycený nějaký plyn, ty nanodiamond, jako malinkaté krystaly diamondu, ty se hodně nacházejí v tom kosmickém prachu, tak ty to se hodně pěstuje. U nás na University of Washington máme také experta Don Brownlee, ten ale nikdy teď šel do penze, strašně chtěl mikroskop od Nionu, ale ještě se mu to nepodařilo. Dobře, já vám moc krát děkuji, pane profesore. V chatu už žádné otázky nemáme, máme přesně 70 minut, takže pokud byste nám ještě něco nechtěl říci, tak já bych vám chtěl moc krát poděkovat za úžasnou přednášku a chtěl bych poděkovat i našim posluchačům, že se
přišli na nás podívat. Já bych vám chtěl připomenout, že Science and Technology Club pro vás dělá každý semestr populárně naučné přednášky. Můžete nás sledovat na našem YouTube kanále. A taky nezapomeňte, že stále probíhají jedny elektronové mikroskopie. To znamená, můžete navštívit webovou stránku dem.brno.cz a podívat se na program. Já vám moc krát děkuji, přeji příjemný a ničím nerušený den a snad znovu brzy nashledanou i třeba na viděnou. No já taky, tak vás hodně zdravím, děkuji za tu velice dobrou přípravu a za pozvání a že se to tak krásně vedl. A těším se, že se někdy uvidíme. Doufám, že tak za rok už se bude moc cestovat po světě a že obnovím sabatiku v Berlíně a že teda do Brna přijedu. A mám tam dokonce rodinu, můj bratranec bydlí v Brně a pochází od tam můj táta, takže do Brna mám více spojení, než by se zdálo, jsem teda trochu Pražák, ale v Brně jsem byl dosti často a hodně spolupracujeme se společností DeLong. Ale tak jsem tam rád jezdíval, teď už jsem tam nebyl asi 2 roky, tak se těším, že to zase obnovíme. Naschledanou. My se taky velmi těšíme a prvně vás velmi rádi uvidíme. Naschledanou. Tak nazdar.